Ahoj všichni. Tak jsem si právě rozbila svůj stojan na telefon, takže mám telefon opřený o květináč. Taky natáčím z jiné místnosti, protože v místnosti, ve které běžně natáčím, je nepořádek, tak doufám, že nebude moc velká ozvěna, ale je tady lepší světlo a není tady za mnou takový nepořádek. Tak, já to vůbec nemám nachystané, ale rozhodla jsem se, že bych vám dneska chtěla povykládat o 2 knížkách, které mě teďka přes Vánoce nějakým způsobem jako doprovázely a pomáhají mi se zamýšlet nad spoustou věcí. A ta první je Almanach Navala Ravikanta. Já jsem o ní už vytvářela příspěvek na Instagram. A už jsem o ní poreferovala pár řádků. První jsem si říkala, že ji přečtu ještě jednou a pak o ní budu mluvit, ale pak jsem to přehodnotila a řekla jsem si, že vlastně chci poreferovat o tom jako i hned po přečtení. Takže tam příspěvek a pár řádků o té knížce mám. Takže kdo jste na to koukali, tak víte, že je rozdělená na 2 části, které mi přijdou docela odlišné, ale autor, který vlastně vytvořil tady ten Almanach Navala, tak pěkně přechází vlastně z teorie bohatství k teorii štěstí. Poměrně pěkně, příjemně, nenuceně, čitelně a přirozeně, to jsem říkala. Takže i když jsou to 2 odlišné pojmy, možná jo, možná ne, tak je mezi nima pěkný spojovací most. No a já jsem říkala vlastně v tom příspěvku na Instagramu, že ta první polovina knihy, Jak zbohatnout, mě docela jako deprimovala a deptala a šikanovala, protože on ten Naval je prostě naprosto posedlý matematikou, mikroekonomií, biznisem, finančnictvím a technologiema a informační sférou, prostě všemi tady těmi oblastmi, které jsou pro mě úplně jako velká neznámá. A on právě v té první polovině nabádá, nebo autor interpretuje jeho slova o tom, že matematika je jazyk přírody, že je to prostě základ, že bez toho se prostě vůbec nejde jako pohybovat ve světě obchodu a podnikání a podobně, což mě prostě jako terorizovalo vzhledem k tomu, jakou máme minulost ve vztahu k matematice a tady k těmto oblastem. A byla jsem z toho dost jako taková smutná, no. Takže první půlka, říkám, mě dost jako šikanovala a deprimovala. Na druhou stranu mi to dalo impuls k jistým krokům, které jsem začala podnikat. Takže ono jako, ať čtete cokoliv, tak si myslím, že něco málo vám každá knížka dá. No a pak teda v té druhé polovině to pěkně přechází na téma štěstí, které není úplně jako samo o sobě psáno jako o štěstí, nebo která není psána sama o sobě jako o štěstí, ale o filozofii, o přístupu, o klidu, o moudrosti, o touze, o hněvu, o sebepřijetí. Jako mně se to líbí z toho důvodu, že vlastně to nepíše ten Naval sám, ale někdo mu udělal takový pěkný sborník toho, co řekl, co si myslel, co vyjádřil, co napsal, co prezentuje, jak žije, čím žije. A je to něco trochu jiného, než když máte knížku od autora, který ji píše jakoby sám o sobě. A nevím, jestli to dobře popisuju, jestli mi teďka rozumíte. Takže je to trochu jiné, ale mně se to moc líbí. A rozhodně se k ní ještě vrátím, budu si chtít dělat výpisky a poznámky, protože prostě jo, jsou tam věci, které chci mít jako pohromadě a přepsané a vepsané v hlavě. A nerada bych na ně zapomněla. V obou 2 částech, i v té, která mě šikanovala, i v té druhé, která zahojila ty rány vlastně z toho deptání. Takže nevím, komu bych ji jako doporučila. Na to, že je to podtitul Jak zbohatnout a být šťastný, tak to má velmi širokospektrální záběr, co se týče jako oblastí a témat životních. Jo. Ale není to knížka, kterou bych si koupila jako sama od sebe v knihkupectví, protože by mě asi odradil ten název. Ale myslím si, že dobré knížky
s kvalitním obsahem a hlubokým obsahem. Je jedno, jaký mají název nebo jakou mají obálku. Podle mě si ty knížky prostě dělají jako reklamu sami. Což si myslím, že bude případ i tady toho almanachu Navala Ravikanta. Takže jestli se k ní dostanete, klidně dejte šanci. Já si myslím, že jsem řekla všechno. Zrovna jsem otevřela na stránce Zachraňte se. Jo. Nevím, komu doporučím, prostě doporučím. Mně se líbila, proto o ní mluvím a je to něco jiného, než co jsem četla jako doposud. Myslím si, že v té druhé půlce hodně apeluje na to, aby se člověk snažil stát jako nejlepší verzí sebe sama. Což dává smysl. No a potom tady mám druhou knížku a které jsem se taky dostala náhodou. Ne úplně, nic není náhoda, že jo? Ale jsou to Atomové návyky od Jamese Cleara. Podle mě ji spousta lidí je známá, mluví se o ní často. Já jsem teď tady někde, nejsem ještě ani v polovině, ale myslím si, že už teď, kdybych přestala číst, tak mám rozhodně co dělat a mám velký kus práce před sebou, protože se mi líbí úvod, líbí se mi začátek té teorie těch atomových návyků. A kdybych teď přestala číst na té straně nějakých 81, 6. kapitoly, tak si myslím, že mám co dělat, jo, že už na začátku té knížky velmi čitelně, sympaticky a dynamicky vysvětluje podstatu tady té teorie. Odkazuje samozřejmě na další teorie, což jsem zapomněla říct, že tady doporučuji, protože u toho Navala Ravikanta je obrovská zásobárna další doporučené literatury a má to rozdělené podle žánru. Mně se líbí vždycky, když je v knížce potom ještě doporučená literatura. Ale to samozřejmě dělá i James Clear. A oni se ti kluci i vzájemně citují. Mám pocit, že James Clear o Navalovi mluví a možná, že i naopak. Takže kluci asi o sobě tak trochu vědí, no. A co se týče teda těch návyků, tak není to nic náročného, není to nic, co by nikdo z nás nezvládl. Minimálně, když se jenom s touto teorií atomových návyků jenom seznámíte třeba pasivně, nebude vás to inspirovat třeba ke stažení aplikace a k spolupráci jako se sebou samým, což lze, já jsem si tu aplikaci stáhla, protože mě zajímala. Tak i když se s tou teorií seznámíte jen pasivně, tak si myslím, že vám to hodně dá. Myslím si, že ji může číst i ten, kdo nemá v plánu se nějak jako zásadně měnit nebo se sebou něco dělat. No a ten, kdo to má v plánu, kdo chce nahradit nezdravé návyky těma zdravýma návykama, tak můžu doporučit. A nebo prostě jenom o tom, jako mluvím, že jsem vám o těch 2 knížkách chtěla říct. Jsem ráda, že jsem na ně teďka narazila. Možná budu tady v tomto žánru ještě chvilku pokračovat, ale myslím si, že až dočtu Atomové návyky, tak, jak jsem řekla, myslím si, že budu mít hodně práce, jakoby se sebou samotnou, takže mě čeká nějaká cesta, ale těším se na to. Bude to velká výzva, už hlavně z toho důvodu, že potřebuji nějakým způsobem zapracovat na těch věcech, které mi byly vtloukány v životě do hlavy a já už se těmi věcmi nechci řídit a chci je nahradit nějakou jinou identitou, jinými návyky a tak. To je asi ode mě všechno, přátelé. Takže tyhle 2 knížky pro dnešní video, pro dnešní povídání. Neměla jsem to nachystané, mluvila jsem tak nějak, jak se mi jako chtělo, nebo co mě napadlo. Když mě něco napadne ještě víc, tak vám to dám do komentáře nebo do popisku. A vy pokud jste četli nějakou z těch 2 knížek, tak mi klidně dejte vědět, jak se vám líbily, jak jste se s nimi popasovali, nepopasovali, jestli vám něco dali a klidně dejte vědět. Tak jo, to je ode mě všechno. Tak krásný zbytek volna, pokud máte. Všechno nejlepší do nového roku. Ať je přesně takový, jaký si přejete, aby byl. Ať je všechno podle vašich představ a pokud nebude, tak ať máte odvahu a sílu přijmout ty věci, které změnit nemůžete. A ať máte odvahu a sílu změnit ty věci, které změnit můžete a chcete. Tak jo, to je ode mě všechno. Díky moc, mějte se hezky a ahoj.